Fuj, já se pozvám. Já nebliju, já zásadně ne. Počkáš, tam lezu? Píča je toč. Tancuj kurvu. No, to až příště. Píčo, dneska to byl, vole, No, to jsme, kurto přísný večer, fuj. co jsme si všimli. Fuj, fakt, že jo. Pardon. Fuj. No, táči do piče furt. Tancuj kurvu. Ne, Čo, večer, vole. nemáš nějaký poštář, ty vole. Tam už ani ne. Nečet. Poštář. Pičo je tady, ten poštář. Piču, se to mě trenke, vole. To jsou moje. Budeš tě odloven, vole. Pičo. Kecám, že strejcové. Žádný má poštář, A neposrává se náhodou. Jenom má, Posrává. Čo? Já jsem se asi pojebal. Pičo, to nezaslí. Na to jsem. Já tam nezaslu. Hoř pičo. Aha.